podle mého nového intra jste už mohli poznat, kdo vás zase vítá. Je to už po dlouhé době. Jsem Kušaša, ale tohle video by se moc nezvládla sama. Musím to mít taky po sobě. Takže čau, představ se nám. Já jsem Mimi Kňour. Ano, je to Mimi Kňour. Já jsem Kušaša, jak už jsem říkala. Takže jako doufám, že se nám dneska to video povede. A jako děti doufám, že budete moc rádi po tomhle videu uklízet, protože zametat a hrabat listy, po tomhle uvidíte tu pravou zábavu. Můžete za prvé i pomoct mamince a tatínkovi, ale za druhé si i užijete, že? Jo. Takže jako jdem na to. Nacházíme se u hasičské zbrojnice, ale tohle video bychom asi sami úplně nezvládli. Dívejte se, máme tu pomocníky, na řadí dvě metle a budeme tohle zametat. Halo? Ahoj, jedu zametat. Tohle zametat. Ale tohle to ještě budeme muset pohrabat. Jako tahle hromada už tu je jen trošku udělaná, protože jsme ještě zametali tam. Ale to je jedno. Do potoka asi lézt nebudem, ale jdeme na to. Hlásíme se zase z toho místa, ne úplně ze stejného, ale pořád jsme na hasičárně. A je tu teda i ten Mimi Kňour. Ahoj! Mimi Kňour. A jako jestli nepoznáte rozdíl, tak já fakt nevím. Můžete se podívat, jak velká hromada to je. Je tu, tam jsme to zahrabali, tam. Tady to ještě pohrabeme. A jako tahle hromada, to je fakt velká. Mimi Kňour už má jako chuť do toho skočit, ale bohužel mu to zakazuju, no. Co se dá dělat, že? Prostě tak velká hromada. Možná v tom budou ploštice. Takže jakože je to závěrečné hrabnutí na to, aby jsme měli první hromadu hotovou. Závěrečné hrabnutí je právě za náma, skončili jsme s hrabáním a jdem do toho, co? Haló? Skočit, ne? Asi tak. Skočit právě teď a na tomhle místě. 3, 2, 1, teď! Je to fakt žůžo, lidi. To musíte zkusit.
King of the road, trader or sailor, man, trader or sailor, ain't got no city beds, but trader or sailor, co do buš pehoval. Jdem ju tam hodit, co vy na to? Tak co, těšíš se? Teď ji tam pěkně ponožíme. Jo, taková peřinka, že? Tak jo, asi závěrečný skok a konec, ne? Jo, papa. Ne, závěrečný skok, protože prostě každý ještě jeden skok a potom dohromady oba dva. Takže jde se na to. Skoč, kdy chceš, miláčku. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken. With no strings tying you to me, I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at